Čauky mňauky, vítejte u našeho úplně posledního dílu. Dnes se dozvíte, kam po Vošpu. Že i moderátoři lokálu umí anglicky. A jak se vábí jeleni. Minule jsme vám slibovali pláč, smutné pohledy. Tak můžete začít. Už pláčete? Ředitel publicistiky Petr Uherka byl během letního semestru ve snídani s Novou, a to hned několikrát. Mluvil o tom, jak to funguje na naší škole, jaké zaměření se u nás dají studovat, ale i například o projektu Nova Academy, během kterého mají studenti možnost nahlédnout pod pokličku zpravodajství a zjistit na vlastní kůži, co všechno práce reportéra obnáší. Nova Academy je skvělý způsob, jak se největší česká televize může postarat o svý budoucí zaměstnance, nabrat možná ty nejlepší a... Nová Academy spočívá hlavně v tom, že se študáci vycvičejí v základních věcech z reportážní a rešeršní práce, vlastně připraví se na zpravodajskou práci v médiu. Ředitel ale zmínil i například to, jak se novináři zvládají vypořádat se stresovými situacemi a jak dokáží filtrovat informace spojené s ruským útokem na Ukrajinu. Pánové, moc vám děkuju. Ivan Preobraženský, politolog a taky Petr Uherka, ředitel Vyšší odborné školy publicistiky. Moc díky. Děkuju. Sláva Ukrajině. Jebem sláva. Koncem léta se na Vošpu opět chystá letní škola médií. Bude probíhat v budově Spálená 8 22. až 26. srpna. Můžete se těšit na nejatraktivnější témata současné novinařiny s těmi nejskvělejšími lektory z naší školy. V rámci letní školy médií se můžete vydat například za kulisy televizních zpráv s Romanem Bradáčem, bývalým ředitelem zpravodajského kanálu ČT24 a členem Rady České televize. Zkusíte si zde práci televizního moderátora. Dozvíte se, jak vzniká televizní zpravodajská relace a co musí úspěšný televizní reportér znát a umět. Tak ten workshop je samozřejmě určen pro lidi, kteří se nějakým způsobem začínají zajímat o média. A schválně používám to slovo začínají, protože je určen pro lidi, kteří opravdu mají třeba v sobě nějakou touhu a chtějí si to třeba i nezávazně vyzkoušet, cože jsou média, co je tam v současnosti za trable, nebo naopak, co je tam v současnosti za radosti. Můžete se těšit i na mobilní žurnalistiku s lektorem Dominikem Fellnerem, otevřete svou mysl nápadům a neb kreativní myšlení v praxi s Markétou Dočekalovou, cestovatelskou i sportovní žurnalistiku a kurz přesvědčivý mluvený projev s Michalem Šustrem. Krev, pot a slzy studentů posledních ročníků. Absolutoria už jsou za dveřmi. Aby se k ním studenti vůbec mohli letos podívat, museli do 9. května odevzdat svou absolventskou práci. Ti, kteří úspěšně odevzdali svá tištěná díla, se mohou začít připravovat na ústní část závěrečné zkoušky a 16. června zahájit své pokusy o úspěšné dokončení školy. Letos se ze 74 studentů posledních ročníků k absolutoriím přihlásilo kolem 50. Oproti loňskému roku je tedy účast u zkoušky v podstatě stejná. Minulý rok byla úspěšnost u absolutorií 100% a tak alespoň za lokál držíme všechny pěsti budoucím diplomovaným specialistům a věříme, že letošní úspěchy budou stejné. Musím říct, že se ty absolutoria fakt uděláš, tak mi možná trochu budeš chybět. Důležité je to slovo jestli. Když uděláš, tak uděláš. A lokál bude jenom můj. Nejsem já, není lokál. No ale co pak? Tak já prodlužuji studium tady na Vyšší odborné škole publicistiky a až dokončím to studium, tak půjdu na Metropolitní univerzitu, kde si chci dodělat určitě titul bakaláře. Věřím, že absolutoria dobře dopadnou a že potom už budu moci věnovat práci. Neplánuju pokračovat ve škole, tady Vyšší odborná škola publicistiky už mi stačí. Takže plánuju pokračovat v deníku Právo, kde už pracuji na plný úvazek. Tak já doufám, že absolutoria úspěšně složím a potom bych určitě chtěla zůstat pracovat v oboru. Už teď jsem zaměstnaná na televizi Nova, takže bych chtěla zůstat tam. Nicméně teď i komunikuji nabídku z Fine Rádia, kde bych mohla taky nějakým způsobem působit, takže ještě nevím, ale ty možnosti tady jsou. Já se po absolutorii chystám pracovat jako reportér na Nově, dostala jsem tam plný úvazek, takže se těším, co mi život na Nově přinese. Po absolutoriích, které snad dopadnou v můj prospěch, plánuju samozřejmě nejdřív slavit a až se proberu z oslav, tak pravděpodobně nastoupím na vysokou školu, chtěla bych si dodělat bakaláře a budu pokračovat ve své práci v IT.
Po absolutoriích, až skončím se školou, plánuji pokračovat ve svoji živnosti, kterou jsem založil asi 2 roky zpátky, a vzhledem k tomu, že je to v oboru, který tady studuju, to je kamera a střih, tak to na sebe hezky navazuje a i z toho důvodu plánuju v tom pokračovat dál. Cestovatelský klub navštívil dědek. Jaký dědek? Můj dědek? Ne, vole, Honza dědek. Já mám taky dědek, co se jmenuje Honza. Přišel Honza dědek a vzal sebou nouzáka. Já taky trochu padám do nouzáku. Cestovatelský klub Spálená speciál. Tak by se dalo nazvat poslední dubnové setkání cestovatelského klubu. Tentokrát se studentům představili velmistři české talk show, moderátor Honza Dědek a režisér Vojta Nouzák. Mezi roky 2013 a 2016 na Vošpu společně vedli dílnu Rozhovor pomlčka talk show. Vždycky jsme si v castingu vybrali 3 moderátory, měl jsem tam kameramany, stříhače, režiséra a vlastně jsme dělali talk show. No, zvali jsme si hosty a učili jsme se, vlastně já jsem je učil víc jako vlastně to, jak to točit, stříhat, a Honza dědek s nima probíral ty rešerše a vlastně tu stránku jako víc obsahovou. No. Jako vzpomínám to strašně rád, už tady nejsem asi 3 roky a možná zvažujeme, že bychom se znovu k tomu vrátili, uvidíme. Vojta se začal věnovat talk show asi před 20 lety, kdy si padl do oka s Honzou Krausem a společně jich několik natáčeli. Ta poslední show Jana Krause se vysílá už 15 let. Vojta se v tomhle formátu našel natolik, že si postupně přibral i další projekty. Takže vlastně dělám 5-6 talk show a je to, co mě nejvíc baví, no. Že jsem furt v kontaktu s novýma lidma. U Jana Krause už Vojta končí. V 7 pádech Honzi dětka ale zůstává. Ten se na besedě se studenty podělil i o své začátky a sny, které si přál splnit. Vždycky mě od nějaké puberty, řekněme, strašně bavilo, když 2 muži stáli na jevišti a dělali srandu. Vždycky jsem ale hledal toho druhýho a zároveň jsem dělal rozhovory do tištěných médií a pak jsem viděl talk show Jana Krause a uvědomil jsem si, že vlastně tím druhým může být pokaždý někdo jiný. Že si můžete zvát hosty, pokračovat v rozhovorech, dělat je před publikem, zjišťovat reakci publika a vlastně naplňovat tu divadelní představu svojí těch 2 lidí, co si povídají na jevišti a lidi se smějí. Tak jsem to zkusil. 7 pádů Honzy dětka je momentálně s více než 500 000 sledovaností v televizi a s více než 83 miliony zhlédnutí na YouTube nejúspěšnější talk show v Česku. Teď má Honza už své profesní vzory spíše za hranicemi. Já mám strašně rád, dřív jsem měl Conan O'Briena a Davida Lettermana, teď asi Jimmy Fallon je takový mi blízký. On to dělá trošku jinak, protože mu to ta Amerika umožňuje. Tady obecně vlastně ty hosté jsou mnohem uzavřenější, bych řekl. Když se podíváte na ten americký talk show, tam položí otázku, jaká byla dovolená, a ten člověk 15 minut mluví. Tak jaká byla dovolená? A kde jste byli? Takže já nevím, jestli se to tady dá udělat, aby to byly tyhle ty scénkovitý rozhovory. Strašně moc se dozvídáte a potkáváte spoustu lidí. Navíc vás to nutí se neustále něco učit, něco se dozvídat, připravovat. A vlastně to je skvělá práce, normálně běžte do toho a dělejte to taky. Ale co, kdybychom toho Neila dali v angličtině celého? No, tak začni. Ne, začni, ty to dáš. No. Pojď, jde. So. There is... Good weather. A pen. Největší přínos Neila, Andrew a Taylora, bych použil jeho celé jméno, je jeho 35 let praxe ve psaní scénářů a psaní scénářů nejen pro třeba dramatický díl, ale pro seriály, celovečerní filmy a dokumenty. Má skvělý cit pro jazyk a je to vidět ve chvíli, kdy začne komentovat to, co studenti píšou. Promiňte, nemám české. 7 let vedl divadelní společnost. Pracoval pro Netflix a dostal se až na West End. Vždy ho bavilo pracovat s anglickým jazykem. V Česku se usadil i proto, že je pro něj vzrušující pracovat mezinárodně, v jiné kultuře, mimo Velkou Británii. Yes, I've been in here in Prague now for about the last 10-12 years. Geographically speaking, Prague is right at the center, makes travel a lot easier for various possibilities. Nice location, great city to live in, good work-life balance, so I'm quite content here.
Přednáší na pražské FAMU, spolupracuje ale i s Univerzitou Kieslowski v polském Krakově nebo finskou Univerzitou Arkády. Od letního semestru učí i u nás na publicistice. Primarily I see myself as a writer who teaches and not a teacher who writes. So that's where I am. I work with the written word now in across all branches of publishing, including live performance, printed material, recorded material, audiovisual material. O naší škole se dozvěděl z pouliční reklamy. Zvědavost ho pak dovedla až k nám na Vrátnici. Zavolala mi tuším Martina Nitková, že po budově mě schání nějaký Angličan, který se jde zeptat na práci. Já jsem neměl úplně moc času, on taky ne, protože já jsem běžel do hodiny, on běžel na FAMU. Potkali jsme se velmi rychle, přišlo mi, že je fajn, že by vlastně mohl učit některé věci. S vedením školy nalezl shodu a společně s Dominikem Fellnerem vytvořili předmět nazvaný Improved English Speaking and Writing. No, já paradoxně mám roli toho fonetika, protože jsem ten, kdo to líp asi vysvětlí a on má na starosti hlavně ten psaný projev, ale vlastně se potom doplňujeme. Mostly I think what we're trying to promote is increased understanding of how the language works, the focus on the word, clear communications, presentation, confidence in using language a lot of the point of the time, I think, you know. Even though sometimes my language itself might not be the clearest. S jeho výslovností je to trošku, jo, složitější, protože je ze severu, takže má velmi specifickou. Mluví trochu jako Jon Snow, jak kdyby byl z českých poměrů ze Stravy. Jo, prostě má přízvuk silný. S jeho angažmá na škole je spokojený. Dokonce by rád nabídl i další předměty praktického charakteru. I think things can always progress into wider connected material, use of camera and interviewing techniques and solid research, good ethics in how to do that research. How to get the material, where to find it, how to express it, how to understand it and how to think about it. Máte peníze? My ne. Tak třeba nám za tohle konečně zaplatí. To by za to platí? To by ne. A vy za to neplatíte škole? Inflace roste raketovou rychlostí a naše úspory ztrácí na hodnotě. Investování představuje jeden ze způsobů, jak zhodnotit své peníze. Čím dříve začnete, tím pro vás lépe. Platí zde složené úročení. To znamená, že výnosy se v průběhu času dál zhodnocují. Je tedy ideální nechat úspory pracovat co nejdéle. Tak já jsem ráda, že vůbec nějak přežívám na to, abych řešila nějaké finanční věci dál. I přes zájem kamarádů, když vím, že hodně investují, tak já teda neinvestuju. Tak něco málo jsem zkoušel investovat do kryptoměny, něco málo do fondů a koukám se i na různý spořící účty nebo nějaký stavební spoření a tak. Investování není jen pro bohaté. Začít s ním může téměř každý. I malé částky, které si můžete dovolit investovat, mohou postavit základy budoucího finančního zajištění. Může se zdát, že pětistovka nejsou moc velké peníze, ale když je budete pravidelně investovat každý měsíc, několik let, možná i desítek let, k tomu se vám přidá složené úročení a investiční výkon, může se stát, že za 30-40 let budete mít statisíce, možná i miliony. Platí zde pravidlo, že výnos roste s rizikem. Pokud tedy očekáváte nadstandardní výnosy, musíte počítat s vyšší možností ztráty. Díky fondům můžete investovat do více aktiv najednou, ať už to jsou akcie, dluhopisy, nemovitosti, a tím snížíte riziko ztráty při výkyvech. Aktuálně se vyplatí nakupovat akcie, dluhopisy, luxusní automobily či šperky. V polovině března začíná sezóna jelenů. Myslivci už si připravují posedy, leští flinty a trénují vábení. A jak takového jelena přivábit? Vyprodané sály, velké rádiové hity, několik cen anděl, přes 91 milionů shlédnutí na YouTube. Kapela Jelen v posledních letech patří na české hudební scéně k těm nejúspěšnějším a po 5 letech přichází se svou třetí deskou s názvem Věci a sny. Náš spolužák Josef Málek v ní už přes 4 roky hraje na akordeon. Tak já hraju v kapele Jelen od roku 2018 a dostal jsem se tam právě přes bráchu Ondru, který je zároveň jedním z těch zakládajících členů kapely. Dala mě na akordeon mamka právě, která říkala, že jako
akordeon je skvělý nástroj, já jsem jí v té době nevěřil, říkal jsem jí, no prostě na akordeon hraju důchodci jenom a to mi nikdy k ničemu nebude. Co se mládí naučíš, tak pak najdeš. Původně měla skupina velkolepým koncertem v O2 Univerzu zakončit loňskou sezónu už v prosinci 2021. Koncert se ale stejně jako řada jiných kulturních událostí musel kvůli covidovým opatřením přesunout na 10. dubna 2022. To byl náš největší samostatný koncert. A zajímavé bylo taky v tom, že veškerý výdělek ze vstupného jsme poslali potom na pomoc právě lidem zasaženým válkou na Ukrajině. Já jsem teď ve třetím ročníku a zaměření mám rozhlasovou publicistiku. Právě, že jsme založili také školní rádio Vyšší hlas, kde zastávám pozici hudebního dramaturga. A zároveň mám taky na starosti hudební magazín, kde právě mluvím o různých legendárních kapelách a jejich největších hitech, o tom zákulisí a říkám o těch příbězích, jak ty hity vznikaly. Tentokrát o kapele Foo Fighters. Hrozně mě zajímalo, jak to právě vypadá za kamerou, co to všechno obnáší, prostě takový pořad vyrábět. A nedalo mi to spát, takže na Vyšší odbornou školu právě jsem šel z toho důvodu, že jsem se chtěl dozvědět více o tvorbě právě různých pořadů, jak televizních, tak i rozhlasových. Po škole by se Pepa rád uchytil v televizi nebo v rozhlase. Jasně daný směr zatím nemá. Je rád, že si v rámci naší školy může všechno vyzkoušet. Hlavně se ale chce dál věnovat muzice. Nejlepší jako ten zážitek je, když prostě vyběhneme všichni na to pódium, lidi začnou tleskat, řvát, tak to mě na tom baví nejvíc a po první písničce nějaká nervozita úplně skončí, a pokud si to člověk opravdu jenom užívá. Tohle léto mají Jeleni pořádně nabitý diář. Čeká je na 60 koncertů a akcí. Kromě těch nových jich je plno přesunutých ještě z minulých let, kdy se kvůli covidu nedalo hrát. Určitě takhle třeba ty, co jsou z Prahy, tak se můžeme vidět v Ledárnách Braník, kde zahrajeme někdy během léta. Určitě to najdete na našich instagramových stránkách, nebo na Facebooku, nebo na jelenmusic.cz. A nemůžu uvěřit, že tímhle to fakt všechno končí. Ale tak určitě něco dalšího začíná. Jestli jste se s náma probrečili až sem, děkujeme. A jelikož jste všichni věrní lokálníci, zveme vás tímto s celým štábem na jedno. Ale platí ona. Takže čusí, pusí. To je telenovela, ty vole. Tak to vole, přepni vole. Jo. Hecho está en solitario Carvajal. Comienza el partido. Comienza el gran clásico. La pelota para el Real Madrid. Toca Toni Kroos. Entrega para Luka Modric. Este juega para Carvajal. Carvajal que retrasa la pelota para que juegue Nacho. Nacho tiene salida clara por la posición de Sergio Ramos. Viene Marcelo. De momento se estudian los dos equipos. Juega la pelota lentamente el Real Madrid. Ahí va el pase diagonal. Marca de la casa de Sergio Ramos para la incorporación de Carvajal. La pone con peligro. Un tití se duerme. Toca el balón. Cristiano